Zdravím vás, kamarádi. Jmenuji se Marek Klíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které možná budeme brzo všichni potřebovat. Vítám vás u dalšího dílu této minisérie, kterou jsem nazval Výcvik od stolu. Nedávno jsem od vás, nebo od jednoho z vás, dostal takový docela dobrý dotaz, jestli má cenu si koupit na doma, jako do rodiny, nebo prostě do bytu, do baráku, hasicí přístroj. Jestli to má nějaký význam v dnešní době, když se dají hasiči zavolat během pár minut nebo tak. Tak jsem se rozhodl, že bych k tomu pár minut mohl věnovat a říct vám na to svůj názor. V každém případě myslím si, že to má hodně velkou cenu, protože když začne někde požár, tak z malinkého ohniska je to během pár desítek sekund, během minut skutečně jakoby v plamenech celý byt. Takže hasicí přístroj, ten vám umožní malinký ložisko toho požáru nebo to malinký ohnisko okamžitě sfouknout a vlastně zabránit tam tak velkým škodám. Ti hasiči dneska už skutečně dojíždí během pár minut, než jim zavoláte, ale s každou minutou ten oheň prostě roste a roste a jako dojde k velkým škodám a kolikrát i nějakým úmrtím. Takže určitě má cenu mít hasicí přístroj doma a chtěl bych se krátce věnovat tomu, jaký ten hasicí přístroj si pořídit. Asi nejčastěji pořizovány jsou takový ty hasicí přístroje, které jsou určeny hlavně do auta. Je to práškový hasicí přístroj o obsahu zhruba kilo té hasicí směsi, toho prášku, co je uvnitř. Má výhodu v tom, že levné v různých akcích se dá pořídit za pár stovek. Doma nezavazí, může být kdekoliv v šuplíku, v kuchyni nebo tak. Abych řekl pravdu, já bych vám ho nedoporučil. Je to hodně malá záležitost. Je to vlastně ten největší problém, který tam vidím, tak je hrozně malý obsah té hasicí látky. Je to vystříkání za pár desítek sekund. Neuhasíte s tím skoro nic. Má to význam, když vám třeba, když bych to řekl v tom bytě, když vám třeba chytí olej na pánví, jo, jakoby v kuchyni, teď se leknete nějak s tím, prostě pošunete a začne vám to hořet na sporáku, je to takový ohraničený ložisko toho požáru, tak tam to má cenu. Tak tam takovýmhle přístrojem to jakoby uhasíte. Nevýhoda je v tom, že se musíte dostat k tomu požáru velice blízko, jo? Hasit tak maximálně z 2 metrů a to u většího požáru už je docela problém, že ten oheň prostě sálá, můžou vás zasáhnout ty plameny, takže vlastně se o to ohně držíte dál a tímhletím malým hasicím přístrojem už to prostě efektivně neuhasíte. Co je problém u těchto malých hasicích přístrojů, že nemají, ty levny nemají prostě manometr, nemají ukazatel tlaku. Takže když už ten malej hasicí přístroj, tak určitě si koupíte ten s tím letním měřáčkem, s tím manometrem. On vám ukazuje tlak v té bombě. Hasicí přístroj je v podstatě sprej, jo? Vy tam máte nějakou hasicí látku, nějaký obsah toho prášku, když je to práškový hasicí přístroj, a potom je tam natlakovaný nějaký hnací plyn, který vlastně, když to zmáčknete, tak vám ten prášek vyfouká z toho ven. Bohužel u těch levných bez toho manometru, tak časem dojde k úniku toho plynu. To je, když si necháte sprej prostě dlouho, několik let doma, tak on pak už jakoby nestříká. Přece jenom tam jsou nějaké netěsnosti a časem z toho ten tlak odejde. Na základě toho manometru můžete zkontrolovat, on vám ukazuje, jestli tam ten tlak je nebo ne. Ono se to zdá jako hloupost. Ale když vy nemáte představu o tom tlaku, koupíte si to na doma, tak on má třeba jakoby záruční dobu 2 roky. 2 roky doma utečou jak voda. Vemte si, když třeba si uklízíte ve spižírně nebo tak, že tam najdete nebo nějaký léky nebo tak, že už to máte třeba 5 let prošli, ani vám to prostě nedojde. To samý ten hasičák. Koupíte si ho, jste zodpovědní, chcete ho mít doma, pak na něho zapomenete a fakt, když ho pak potřebujete, tak on je třeba starý už 5 let a prostě nefouká. Takže určitě ten hasicí přístroj s tím manometrem. U těch malých hasičáků je velký problém s tím, že s tím skoro nic neuhasíte. Jak jsem řekl, tak maximálně v kuchyni prostě ten hořící sporák nebo tak. To kilo toho prášku je strašně málo. To už pomalu uhasíte víc, když tam máte schované někde dvě dvoulitrové PET flašky vody a začnete s tím cákat, tak s tím pomalu uhasíte víc než prostě s tím malinkým hasičákem. Vůbec nedoporučuji, ještě prodávají se takový skoro menší spreje,
to už není hasicí přístroj, to už je fakt skutečně sprej, ze kterého se vystříká půl litru nějaké té hasicí látky, většinou tekuté nebo pěnové. S tím se neuhasí skoro vůbec nic. I s tímhletím malým hasicím přístrojem už budete mít velký problém uhasit třeba vánoční stromeček. To je pořád malý oheň, ale už je to na větší ploše, víc ten plamen sálá, takže vy se k tomu nepřiblížíte tak blízko, aby ten malý hasicí přístroj byl účinný, a ta větší plocha toho plamene už je fakt problém s malinkým hasicím přístrojem zvládnout. Zvlášť, když třeba potom chytne nějaká záclona nebo tak, je to prostě, neuhaste skoro nic. Takže než nic, je lepší ten malý hasicí přístroj, ale radši zainvestujte do většího hasicího přístroje. Tohle je dvoukilovej hasicí přístroj, pořád práškovej. Tam už prostě je to dvojnásobný obsah než u těch malinkej. Ještě se dá říct, že pořád jakoby v tom bytě nebo v tom domě nezavazí. Může být někde ve skřínce, někde v nějakým kastlíku v kuchyni nebo tak. Uhasíte s tím víc než s tím kilovým. Dá se s tím zvládnout prostě menší požár. Ono, pokud vám hoří v bytě a prostě hasiče musíte zavolat vždycky. A i s tím malinkým hasicím přístrojem, když ho tam jakoby vystříkáte, tak to hasivo, třeba i když to neuhasí ten požár, tak ono ho na chviličku stlumí a skutečně, to se ani nedá říct každá minuta, třeba každých 10 sekund, na kterých se ten požár utlumí, tak skutečně ty škody potom jsou menší, jo? Protože ti hasiči potom přijedou, oni to pak spláchnou všecko, ale že ten požár nemá takovou sílu se rozhořet. Ten dvoukilový je dobrý, musí mít ten manometr, abyste zase viděli s tím tlakem, a nevýhoda pořád zůstává v tom, že vlastně musíte se k tomu požáru přiblížit dost blízko, abyste ho uhasili, takže to je nevýhoda. Za co bych se velice přimlouval na doma, tak skutečně zainvestovat do velkého hasicího přístroje, minimálně 5 kg obsah, toto je 6-kilový hasicí přístroj, to znamená, že má obsah 6 kg té hasicí látky, toho prášku. Je už docela těžký, je velký, má ten manometr. S 6-kilovým hasicím přístrojem už doma zvládnete střední požár jedné místnosti aspoň utlumit, nebo když prostě vám hoří třeba postel, jo? Hloupost, někdo usne s cigaretou nebo prostě chytne křeslo, rozlije se vám něco čistíte, rozlije se vám líh, chytne vám to, tak už skutečně jakoby centrum nějakého většího požáru, že třeba hoří celý kus nábytku nebo ten vánoční stromeček spolu s nějakýma záclonama, tak skutečně s tím 6-kilovým hasicím přístrojem už to zvládnete s tím práškem. Prášek je dobrý, že vlastně jednak vlastně působíte přímo na to ohnisko požáru a jednak on se i rozptuluje do vzduchu a potom sedá, takže vlastně omezuje i to další hoření. Když potom už z toho bytu utečete a ten požár se rozhořívá, tak tím, že je tam rozptýlený ten prášek, tak to hoří o trošičku hůř, ty plameny se nešíří tolik a prostě ti hasiči to potom zvládnou rychleji, jsou ty škody menší. Co je velká nevýhoda u těch práškových hasicích přístrojů, nebo nevýhoda? To hasivo, když ho prostě našplícháte, tak vám to udělá nepořádek v tom bytě. Dá se to třeba vyluxovat, ale elektroniku to zničí. Když to prostě přijde třeba do počítače nebo tak, nebo do elektroniky, tak to čištění je dost nákladný. Je to vždycky nejlevnější alternativa, nejméně se o to musíte starat. Ale ten prášek má tuhle tu nevýhodu. Tím, že je levný, snadno se to používá, ale prostě je z toho trošku nepořádek. A může to zničit některé třeba potraviny nebo tak. Za co bych se velmi přimlouval, a je to můj velký oblíbenec, co se týče hašení, tak je tady ta obrovská kráva. Je to sněhový hasicí přístroj. Sněhový znamená, že ta hasicí látka je CO2, oxid uhličitý, stlačený. Tady v tomhletom hasičáku jeho tuším 6 kilo. Hůř se s ním manipuluje, je tam už prostě takový riziko, že jakmile stříkáte z toho sněhového hasicího přístroje, tak ta bomba se prudce ochlazuje. Ona, skutečně, když to vystříkáte celý, tak ona má nějaký minus 30 stupňů pod nulou
A když na tom necháte ruku, tak vám to může normálně i přimrznout. Dřív se k tomu dělali ty hadice. Ty hasicí hadice se dělaly jako pancéřovi, že byly opleteny kovem. A tam skutečně byl problém, když to někdo nechytl za tu ruku, za tu plastovou, ale třeba držel to i za ten kov a začal stříkat, tak mu k tomu normálně přimrzla ruka a utrl si potom maso, bylo to takový hnusný. Tak proto ono se to moc nedoporučuje na doma, protože každý si o vás myslí, že jste úplní trdla a že prostě sněhový hasicí přístroj nedokážete použít, takže on se spíš doporučuje do nějakých provozů a pro profesionální použití. Hlavní výhody té hasicí látky, ty výhody toho sněhu jsou sněhu. Když začnu stříkat ten oxid uhličitý, tak on se usazuje na těch věcech, kam stříkám, v podobě takových jakoby sněhových vloček. Představte si námrazu, jo? Představte si, že v zimě námraza, tak to zhruba vypadá. Ten hasicí přístroj hasí vlastně dvouma způsobama. Jednak prudce ochlazuje ten objekt, který hoří. Tím, že já na to nastříkám prostě to, ten zmrzlej oxid uhličitý a on se vlastně odpařuje, tak odebírá tomu objektu teplo a vlastně kde zmizne teplo, tam přestává hoření. To je jedna věc, jak ten hasicí přístroj hasí. A druhá věc je, že oxid uhličitý je vlastně nehořlavý plyn, plamen dusí tím, že vytlačuje kyslík, takže vlastně on, když se odpařuje, tak kolem té věcí vzniká takový mrak toho oxidu uhličitého a vlastně vytlačí pryč kyslík a tím zase ty plameny jsou buď tlumeny nebo uhasnou. Výhoda je v tom, že můžete stejně jako u toho práškového přístroje můžete hasit i věci pod elektrickým napětím, nemusíte se bát jako třeba u vodního nebo pěnového přístroje, že byste dostali ránu, takže s minimální vzdáleností tuším 1 metr můžete hasit i vyloženě nějaký rozvaděče, elektroniku a všecko. S tímhletím, když uhasíte počítač nebo prostě začnete hasit v místnosti, kde jsou počítač, nějaký servery, tak je vlastně neohrozíte. Ta elektronika potom funguje dál, tím, jak se potom odpaří ten plyn. Nemusíte potom uklízet, žádný prášek, nic, ten plyn se odpaří sám. Musíte dobře vyvětrat, abyste se v té místnosti neudusili. A teď takové moje osobní věci, proč ho velice, velice doporučuju i z nějakého toho bojového hlediska, ten sněhový hasicí přístroj. To jsou věci, o kterých se moc jakoby nemluví nebo tak, ale z mého pohledu jsou velice důležitý. Představte si situaci, že na vás někdo, na váš dům nebo byt zaútočí zápalnou lahví. Nějaký s odpuštěním, třeba před několika lety ve Vítkově zaútočili nějací neonacisti na romskou rodinu, hodili jim do domu zápalnou láhev. Ti lidi tam skončili v popálení, hlavně to odnesla jedna taková malá holčička, jmenovala se Natálka. Já si myslím, že to všichni, když to teď připomínám, si na to vzpomenete. Představte si, že vám někdo hodí do bytu zápalnou láhev a vaše dítě nebo vaše žena je zasažená tou hořlavinou a hoří. Během desítek sekund se jí udělají prostě ta kůže, se natolik poškodí, že ten člověk, jakýkoliv, který hoří, tak má hluboký rány, tak kůže prostě popraská, má puchýře a tak. Tam je problém u toho, že pokud na takového člověka, který třeba minutu dvě hořel, vezmete práškový hasicí přístroj, protože jiný nemáte, a uhasíte ho tím práškem, tak mu do těch živých ran, do těch těžkých spálenin, tak mu prostě nastříkáte ten prášek a to je poprava. Z těch ran se to velice špatně dostává. Lékaři prostě potom na nějakým tom urgentním ošetření s tím mají obrovský problémy. Musí se to jakoby vymývat z toho člověka. Jde to velice špatně, ten prášek se dostává do krevního oběhu, zatěžuje ten organismus prostě tím druhotným šokem vlastně jakoby zjedovaté látky a je to veliký problém. Když by to bylo v situaci, kdy třeba nějaké válečné nebo nějaké apokalyptické, kdy vám prostě žádní lékaři, hasiči nepřijedou na pomoc a vy si prostě toho člověka blízkého uhasíte tím práškem, tak on vám umře. Jo? Prostě vy nebudete mít takové možnosti, jak mu ty rány následně zasažený tím práškem, který se zažere do toho živého masa, do těch spálenin, jak mu ten prášek z toho dostat. To chce potom litry a litry fyziologického roztoku a
ta tkáň je dál poškozovaná tím, jak se to vymývá. Je to velice, velice krutá, bolestivá, nebezpečná záležitost. Nehaste hořícího člověka práškem. Vždycky strhněte nějakou deku nebo peřinu toho člověka, povalte na zem, i když hoří i za cenu vlastní spálení, a uduste na něm ten oheň prostě nějakou látku, kabátem, dekou, čímkoliv. A nebo si teda kupte ten sněhový hasicí přístroj. Tím sněhovým hasicím přístrojem, když prostě postříkáte hořícího člověka, tak jednak ho uhasíte, což je velká výhoda. Ten oxid uhličitý se zase odpaří, ty rány nejsou nijak zasažený. A druhá věc, znáte, jak působil spálení. Když se prostě spálíte, tak tím, že se ta tkáň prohřeje, tak ta spálenina, i když už třeba to teplo na ní nepůsobí, ten oheň, tak ta spálenina postupuje pořád do hloubky té tkáně. A tím, že vlastně vy uhasíte toho člověka sněhovým hasicím přístrojem, který prudce ochlazuje, tak v podstatě i ty zabráníte i tomu šíření těch spálenin. Tím, že vlastně tu tkáň ochladíte. Musí si dát obrovský pozor na omrzliny. Z nějaké velké blízkosti do obličeje nebo tak prostě způsobíte tomu člověku omrzliny, protože to skutečně to prudce ochlazuje, jo? Takže myslet i na to. Ale pokud někdo skutečně je zasažený, nevím, nějakým napalmem nebo nějakou hořlavinou ze zápalné láhve, tak ty omrzliny, je to riziko, ale je to druhotný problém. Musíte ho okamžitě uhasit, toho člověka. Takže to je z mýho pohledu obrovská výhoda toho sněhového hasicího přístroje. Další výhoda je, že ten hasičák funguje jako zbraň. Pokud se vám někdo dobývá do bytu a vy ho prostě potřebujete zastavit, máte tam nějaký úderový zbraň nebo nějaký nože, tak když na něho namíříte ten sněhový hasicí přístroj a někdo na vás útočí někde v chodbičce, a vy skutečně začnete naplno na něho stříkat ten zmrzlý oxid uhličitý, tak ho z jednoho ze dvou metrů tak ho prostě dostanete do výchřice, která má třeba minus 20, minus 30 stupňů Celsia. A neříkám, že to prostě nějak člověka zabije, nebo že ho to prostě srazí na zem, ale zpomalí ho to a dost prudce ho to ochladí, udělá tomu omrzliny. A pokud ten člověk není dostatečně motivovaný, tak ho to zastaví, prudce ho schladíte a vlastně může to následně přemoci. A nebo uteče, protože ono, když to z toho fouká, tak to dělá i takový dost prudký zvuk, on nic nevidí, protože je v tom mraku, v té výšici, a můžete ho buď potom následně dostat, vytlačit z toho bytu, nebo nějak svázat, nebo to. Je to prostě podpůrná zbraň. Ten prášek tak nefunguje. Když na někoho začnete stříkat prášek, tak ho těžce naserete, to je jasný. Možná mu trošičku zamezíte ten výhled, ale nemá to na toho člověka jakoby podstatný vliv. Ten sněhový hasicí přístroj v tomhle je výborný. Když si někdy v 90. letech se dělali v Německu nelegální zápasy psů s tím, že šel pes proti člověkovi, byl prostě nějaký bojový umění, vzal si kovový boxéry a pustili na něho třeba dobrmana nebo tak, lidi na ně vsázeli a ten člověk se ho snažil rozsekat prostě těma boxérama toho dobrmana, protože pes útočí, pokud není cvičený většinou napřímo, on se to jakoby dalo, bylo to hodně o odvaze. Někdy se stalo, že prostě ten člověk to psychicky nezvládl a ten dobrman ho skutečně chytl, dostal ho na zem a začal ho teďka rvát. A tam byla vlastně ochranka, ti měli právě takovýhle sněhový hasičáky, začali na ně šplíchat, stříkat a vlastně toho psa odehnali vlastně tím zvukem a tím chladem. To byla jediná možnost, jak dostat toho dobrmana prostě, nebo toho rottweilera z člověka. Tím chci říct, že to je výborná věc třeba i na psi. Asi tenhle ten velký hasičák nebudete nosit sebou někde ven, ale můžete mít v autě dvoukilovej, toto je teda práškový, ale dvoukilovej hasičák i sněhovej. On má takovou prostě ještě plastovou tu. A tím, když prostě někde zautočí pes na dítě, nebo vidíte nějaký takový útok, tak tím ho nádherně toho psa odeženete, odstrašíte ho pryč. Takže je to i takový hodně velký obranej spray místo malého slzáku. Má to využití nemoc variabilní, protože je to těžká záležitost, ale je dobrý si pamatovat, že to působí jak na zlý lidi,
tak nazvali psí. Ten sněhový jazdící přístroj, když jsem vám říkal, že se s ním dá odehnat i ten člověk, tak úplně superově s tím jakoby spacifikujete i člověka, který je těžce opilej anebo pod drogama, na kterého třeba nepůsobují slzotvorný sprej, on to prostě nevnímá, jo, ten sprej, ale tím, že do něho začnete valit prostě tady toto, tak mu způsobíte prostě ty omrzliny a schladíte ho, on stuhne a jakoby dá se potom líp spacifikovat. Samozřejmě všecko musíte používat jedině v rámci nutné obrany, jo? Jako prostě nemůžete člověkovi ublížit, pokud vám někdo vyrazí dveře do bytu s nožem nebo se sekerou, je to důvod se bránit všema prostředkama, ale zase nemůžete, jenom když se pohádáte se sousedem o rajčata nebo tak vzít a začít po něm stříkat. Musíte před každou obranou se seznámit se s paragrafovým zněním zákona o nutné obraně, jo? To tady musím v tom videu říct. Poslední věc, proč bych chtěl obhájit ten hasicí přístroj velikej, nebo poslední věc, proč mít doma ten hasicí přístroj o tím velkým obsahu, on zavazí, on je hnusnej, nebo tak. Ale jednak s tím malým hasicím přístrojem uhasíte jenom skutečně lokální požár. Jak jsem říkal, prostě nějaký hořící sporák nebo ten hořící stromeček, už musí být ten větší. Ale třeba s tím sněhovým hasicím přístrojem o obsahu těch 6 kg, tak uhasíte celou místnost bez problému. Představte si hořící místnost se všema sedačkama, křeslama a prostě skříňou a tam, když prostě otevřete opatrně ty dveře a začnete stříkat tady to a skutečně to berete místo od místa, tak tu místnost uhasíte, zbavíte ji plamenu. Ne, že byste ji uhasili, že ona by se za chviličku prostě nerozhořela, ale představte si, že prostě vám hoří obývák, vy jste v kuchyni a za tím obývákem zůstali v dětském pokoji vaše děcka. Ten oheň je odřízl, s tím práškovým přístrojem už se k ní nedostanete. S tím sněhovým prostě tu místnost uhasíte na 20 na 30 sekund, můžete běžet, vzít ty děcka, přeběhnout to zpátky a prostě čekat na hasiče. A oni ty plameny třeba z toho doutnajícího z těch objektů se zase rozhoří, ale skutečně těch 6 litrů toho oxidu uhličitého je strašně moc a dá se s tím zvládnout třeba asi celý auto, pokud není úplně rozhořený, nebo skutečně jedna hořící místnost se s tím dá ten plamen natolik stůmit, že se tu místnosti dá projít. Další věc, co je obrovská výhoda u toho těžkého hasicího přístroje je, že on má nějakou prostě kinetickou energii. Dají se s ním prostě třeba vyrazit dveře, vy se potřebujete někam dostat, nějakým plamením a tímhletím, jakoby taranem, jakoby beranem, normálně prostě vyrazíte třeba dveře do bytu, vyrazíte dveře v bytě, které jsou, to není vůbec žádný problém. Probouráte se tím přes nějakou sádrokartonovou přepážku, jo? Prostě dostanete se k lidem nějakým uvězněným, nebo můžete si udělat východ prostě z toho. Ono se to zdá jako třeba hloupost, ale upřímně se zamyslete nad tím, kolik máte dnes v bytě věcí, kterýma by šly vyrazit dveře. Možná nenajdete ani jednu. Dřív byly třeba těžký kusy nábytku, kterýma se to jakoby nějak dalo, ale dneska máme všichni nějaký nábytky z IKEA. Zkoušeli jste se někdy prázdná nábytkem z IKEA, to se vám prostě rozloží v ruce, vy někoho třísknete nějakou skřínku a ona se rozpadne na piliny, jo? To je prostě zbytečný. A tato těžká záležitost může vám udělat východ prostě z bezvýchodné situace. A ono ze statistického hlediska, i když vy jste zodpovědný a koupíte si prostě ten hasičák, jste nějaký zodpovědný táta od rodiny a máte ho doma, tak ze statistického hlediska, pokud budete hasit požár, tak to většinou nebude požár váš. Budete třeba muset řešit problém, že vedle v bytě nebo tak zůstali děti sami doma a blblí a prostě tam jim to začalo hořet. A oni prostě někde utečou do koutu, vy to zjistíte, a jak se k ním chcete dostat? Přes zamčené dveře, oni už vám prostě neotevřou, než přijedou nějací hasiči, kde seženete nějakou sekeru někde v paneláku nebo nějaký kladivo, to tam prostě není. Budete někde do sklepa to zahánět, ztratíte prostě 10 minut. Když máte ten hasičák, tak prostě normálně vyvalíte dveře pryč, začnete stříkat, dostanete se k těm dětskám, vyvedete je ven, a ten byt zhoří, jo, to je jedno, ale prostě ty lidi zachráníte. Takže je to obrovská výhoda mít takovouhle těžkou věc.
Jedna z posledních věcí, kde ten hasičák mět, to už je celkem jedno, jo. Prostě pokud ho máte doma, tak když budete mít štěstí, tak ho použijete, když budete mít smůlu, tak ho nepoužijete. Nejlepší takticky nejlepší místo je někde u vchodových dveří, někde jestli tam máte nějakou skřínku na šatě a vyšetříte na to místo, tak ho mějte tam, protože pokud začne hořet v bytě, automaticky se snažíte utíct chodbou prostě na chodbu a zachránit se. Pak třeba vám to jakoby dodá odvahy a můžete prostě se jakoby vrátit hýtne na sičák a zvládnout to, jo? Jako prostě nejdřív ta panická reakce, to přirozený utíct do toho plamene, což je výborný vždycky zachránit si život a potom můžete to chytit a jít začít hasit. Nebo prostě přijdete k bytu, kde jsou vaše děti, zase hoří to, oni jsou někde schovaní v tom svým pokoji a teďka prostě vy třeba vykopnete dveře nebo prostě nějak se tam dostanete, odemčete a teď mezi vašima dětma a váma na chodbě je hořící byt, hasičák byste měli někde v kuchyni nebo v komoře, tak se k němu prostě nedostanete. Pokud ho máte u těch vchodových dveří, tak můžete tu situaci řešit, můžete začít hasit. Já si myslím, že pro tohleto video je to skoro všechno. Ještě řeknu dvě takové jakoby taktické věci, které s těma hasičákama souvisí. Já poprosím o detail. Ten hasicí přístroj má vlastně pojistku, která je v podobě takového jako kroužku, který je tady zajištěný nějakým drátkem, nějakou plombou. A než ten hasicí přístroj se použije, tak vlastně ta plomba se musí chytit, nebo ten kroužek a vytrhnout ven. Pro dospělého člověka, jako i pro muže, to není problém. Pro ženu to nemusí být problém, protože ten drátek je z mědi, je velice tenký, on se jako dobře ustříhne. Ale už třeba pro dítě je to velký problém. Jakoby strčí tam ten prstík a tím svým prstíkem jakoby tu pojistku vytáhnout. Takže i pokud vy třeba to dítě poučíte, máte doma hasičák, vy ho poučíte, jak ho použít, a i kdyby to dítě mělo prostě odvahu, jakoby začít s tím nějak stříkat, třeba dostat se pryč z toho bytu nebo tak, tak může se stát, že on tu pojistku nevytáhne. Je dobrý to dítě naučit, vysvětlit mu, že když si do toho strčí jakýkoliv kolíček, já teď tady nic nemám, ale prostě lžičku, pastelky dvě nebo vařečku, jo, která se tam vejde a pak vlastně chytí, rozumíte mi, jo? Chytí do té pěstičky, tak už potom má větší ten tah za tu tyčku a už to vytáhne krásně. Je třeba, když už tomu dítěti vysvětlujete, že máte doma hasičák a jak ho třeba použít, tak je třeba mu tady tu věc taky říct, že prostě když tam strčí nějakou tyčku a tu pak chytne jako deřátko, tak už to vytrhne krásně. Je to hodně o štěstí, nespolíjete na to, že nějaké vaše dítě použije hasičák, ale prostě proč mu to neříct, jo? Takovouhle věc. Takže to je k tomu hasičáku. A ještě bych chtěl říct, jenom jedinou věc si zapamatujte k těm plamenům. Když prostě začne hořet, tak člověk má tendenci před tím plamenem ustupovat. Jo? Prostě tady mi něco chytí, něco mi spadne, začne hořet na sporáku, tak se leknu a jdu od toho ohně pryč. On začne jít do výšky, teď jde po stropě, začnou hořet všechny hořlavé věci, on to vypadá strašně děsivě a skutečně člověk stojí a v té hrůze se dívá na ten plamen a ustupuje. A vás to natlačí jakoby někde do rohu, nebo tak, když se schováte do nějaké skříně za skříň nebo tak, a tam vás udusí kouř, anebo k vám dojde ten plamen a upálí vás. Musíte myslet na to, že ten plamen vždycky postupuje nahoru, i ten žhavej kouř a to. A čím vy níž, čím vy se dostanete prostě níž, tak vlastně v tom nízkém prostoru je relativně bezpečná zóna. Ono to není jakoby bezpečný, ale je tam co nejmenší riziko. Ono to potom jako klesá při tom požáru, ale v začátku požáru skutečně je třeba 3/4 metru jakoby prostor, kterým se dá prostě z toho bytu jakoby normálně po čtyřech uniknout s relativně nízkým rizikem. Je tam i čistší vzduch, ten jedovatý kouř prostě stoupe nad vama a hlavně je dobrý to vysvětlit dětem. Když mají možnost uniknout někam do volného prostoru, musí si dřepnout. Je třeba to vysvětlit dětem, že mají utíkat jako pejsek na čtyřech a co nejrychleji. Ono se to dá i proplazit. Fakt, když už je prostě velký požár a víte, že vás zabije, tak prostě si
si lehnout a i za cenu popálení to proplazit, pokud to není žhavý, tak to proplazit prostě pryč. Skutečně tam je třeba 20-30 cm mezera takového přežití, kde můžete ten prostor opustit i za cenu popálení, jo? Ale prostě ne, pokud vás ten oheň uzavře v místnosti, někde v rohu je po vás, jo? Cokoliv je lepší, vyskočit z okna z prvního patra, zlámat si nohy je lepší, než tam zůstat. Takže to je k těm hasičákům všechno, snad si z toho něco vezmete, kamarádi, a sledujte mě a těšte se na další videa, které přijdou už brzy. Takže kamarádi, ať se daří.